Eliška a Václav Bártovi. Ahoj. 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 Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Eliška a Václav Nojdovi, Bártovi? Nojdovi, ano. To. No. Bártovi, pouze. No i ty přezdívka, kterou nemám v občance, takže pouze Bártovi. A neříkajte tak občas. Jo, občas jo. Paní Nojdová? No, Nojdová, Bártová. Jo, takhle. Jinak musím říct, Eliška bývá baletka, tanečnice, Václav Nojd Bárta, slyší na jméno Dan, jsem slyšel. Je to pravda, je to pravda. No tak ten Bárta, že je jako takový výrazný příjmení a často na mě volají Dané, protože lidi prostě jako nemají moc rádi, když je těch men víc. Že já jsem branži. Zase černocká, takže dobrý, no. Krásný, přesně. Jenom, že nejhorší je, že já toho Dana už nemá slyším, že jo. Že mi řeknou Dané, já se otočím, blbý je, když tam Dan opravdu je a otočíme se dva Danové, že. Jasně, takže Eva Holubová, Petra Černocká. Dan Bárta. Omlouvám se, že jsem vás specifikoval. A Vendula Svobodová. Tak krásný. To je přijde. No, tak to... Necítíte se trošku nudně? Bejte jenom zástrovou? Ne, mě se škoda. No, ale Václav samozřejmě v spoustě... 20 let děláš muzikály? Ano, začal jsem ve 22 letech prvním muzikálem Excalibur a vlastně, no, teď je 20 let, ale po 20 letech pomalinku končím, protože vlastně už jediný, co mi zbývá, tak je muzikál Jesus Christ Superstar, kterýho se jen tak nevzdám, že, protože to je, jak víme, že je krása. A jinak nic jiného studovat nebo nastudovat nechci, protože si myslím, že v nejlepším se má přestat a nechci hrát dědečky, co drží někde flašku, že? Takže asi už to nechám. Mladším už to přenechám. Mladším, chápu. Tak. No na to, že jsi začínal jako model, to je celkem úctyhodná. To jsem nezačínal jako model. Byl jsi model. No to máš tam napsaný nějakou... On nemá rád focení, to by nešlo. Ne, že bych chtěl točit reklamy, že to... Hele, je pravda, že jsem byl na jednom castingu, takovým modelingovým, v takovém záchvatu. Byli jsme čtyři, můj bratr, můj kamarád a já vlastně, a mě jediného nevzali, takže do té reklamy, takže jsem to ukončil, že to asi nebude ta správná. A začal cesta. Zpěv. No a zase okay. Ten zpěv tě dovedl do divadla, kde jste se seznámili, ne? Ano. A seznámila muzikálová tvorba. To je pravda, já jsem v 19. vlastně nastoupila do Karlína. A tam jsme se poznali. No. A dál? A o 6 let později tady sedím jako... No to jo, ale jakoby ten začátek... Tak já jsem byla mladá tanečnice po škole, že jo, tak pro mě to bylo jako neuvěřitelný svět, ten Karlín a ty lidi, tak to byl takový dobrý den a dobrý den, no. No, já jsem si okamžitě všiml, prostě Elišky, že jo, tam... Tak je to brunetka, že jo? Je to zajímavý. Procházela se tam takový, bylo to na Aidě, což byl muzikál od Eltona Johna, a šla tam takovou přehlídku, jako tak v takových krásných šatech, tak jsem se do ní okamžitě zakoukal. Akorát jsem byl, myslím, že ještě poprvý ženatej, pak ještě teda podruhý ženatej a pak už jsem... Ty jsi se do ní zakoukal a myslíš, že jsi se strašil dvakrát ještě oženit? No. No, vlastně jako je to tak, no. A co tebe zaujalo na Pánu prstenů? Tak to je vtipný. To je fakt dobrý, to jsem ještě... To je dobrý. Ty prsteny to nebyly, teda. Nechápu. Pán prstenů. No já nevím. Miláček. Miláček. To je super. No je tak třikrát žena, teď to už je pán prstenů, no. To už. Tak my jsme si byli vždycky tak jako blízký, společní názory, máme rádi společnou hudbu, takže jsme jako se dlouhou dobu přáteli, ale vždycky jsme byli zadaný. Tak ano. Jsme byli nezadaný a přišla otázka, tak když spolu budeme chodit a řekl jsem říkat, tak jo, od té doby jsme spolu. Přišla otázka, když spolu budeme chodit. No, jsme se řekl, já takhle balím, jako takhle balím asi, nebo já nevím, nebude jsem prostě, já jsem se rozvedl po druhý, ano. Vlastně. Druhý, ano, druhý. A Vaš slova. No, spočítaj vždycky. A právě Eliška tak nějak procházela kolem v tom divadle a já jsem říkal, no tak Eli, by se mi vždycky líbila vlastně, jakože, jak jsem říkal, a tak ty co, kdy se jako budeš, kdy se rozejdeš a kdy pan na to rande. A Eliška říkala, no vlastně já jsem jako taky čerstvě jako rozejítá. A já jsem říkal, tak jdeme na rande a šli jsme na rande a od té doby jsme spolu. Já jsem teda slyšel, že vám k tomu někdo statoval na tom prvním rande. Ale... To je pravda. Pozdravíme kamaráda Lukáše Kellnera, který... Vy chodíte na první rande ještě s někým? No, on jako, to nepochopil. No, on to nepochopil. Chceš to říct, jak to bylo? Já už jsem to někde říkal, tak to můžeš říct krásně. Ne, to řekni. Prostě... Já jsem říkal v tom klubu, když jsme dole seděli v tom Karlíně, tak jsem říkal Elišce, hele, tak já tě... hodím domů, tě hodím na šájeru jako tou cestou a ten Lukáš Kellner, počkej, tam já bydlím taky, to byste mě mohli vzít sebou.
No, jako, a víš co, ten co uděláme? Uděláme to tak, nejdřív hodíme Elišku a pak hodíš mě. Ty vole, říkám, no hele, já, tak aspoň kdyby teda dobře, tak já tě hodím, ale že bychom to udělali tak, že bych teda nejdřív hodil jako tebe a pak tu Elišku, protože sice to je zajíška, ale prostě nějak tam musíme, třeba nějaká bouřka lokální, tak to musím obět. No a nepochopil to, a takže jako no. Jsme seděli takhle poprvé v tom autě, takhle vedle sebe, že já jsem tam pustil toho Morikoneho, aby to bylo takový jako pěkný. A... Morikoneho? No, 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 my to máme rádi, že no, to, rádi. No, to chápu. Jako zamilovaný, já jsem vůbec nekoukal dopředu, jak jsem řídil, koukal jsem na ní, že a vždycky ten kelner, tak co, pořád. Takže první rande, vždycky, když slavíme, tak ho slavíme společně ve třech. Jako výročí, když máte. Ano, když si všichni napíšeme, že rádi jsme se takhle hezky potkali. Takže si pamatujete datum a to vždycky uděláte teda ano. Ve třech. Přesně tak. Výroční trojka. Ano. Přesně tak. Chápu, to je hodně hezký. Jakoby. Ten svět je takovej dnes. No. Jo, jo, jasně, jasně. A takže Vašek musel dobývat, jo, trošku na začátku. No, jako jo, já jsem se ho hrozně bála. Je to tak jako řeknu. Tak jako ono, já to samozřejmě chápu, ono dvakrát rozvedený, jako... ne, já jsem nevěděla... Potetovaný umělec jako... zpěvák jako není úplně perspektivní jako záležitost, že? Ale tak právě děkuju, že jsi no, to zvládla, děkuju ti za to. Ale bála jsem se toho světa spíš, no. Buď rád, že jsi nebyl na Tinderu, to bys šel vlevo. Neperspektivní. Jo, to nevím, to neznám, tak nevím. No. Jo, ty vlastně balíš takhle v tom divadle, takže bála se to, ale nakonec to svědčil. Bála jsem se to, že... spíš toho světa kolem něj, jako jestli tam vůbec jako můžu patřit, navíc jsem měla ty modelky, že jo, já jsem prostě nepatřila do toho zařazení, s kým dřív jako býval, tak jsem se bála prostě, co by bylo a tak. No a nakonec to zlomil. Jo, nakonec to zlomil. Pochopil, že jste si k sobě patříte. No. Tak. Přesně tak. Přesně. Bych to ukončila, jako. Jsme svoji. Jste svoji. No to je pravda, máme tady svatební fotografie, můžeme to dokumentovat, že jste není svoji. To, není to Dunbar. Ne, to je Maria. No, jsme svoji, je. Ano, ano. A on to byl teďko rok. Teď to je třetího, rok, no. Třetí to byl rok od svatby. Ano, ano. Třetího, třetí, tak vy necházíte hezky. Třetího září, pardon. Třetího září. Tak to je 3-9. No, 3-9. 3-9 se jsou 3-3, 3-3. Buď takový kundičkář. Já nejsem. Já mám teď 4 roky, já počítám do 5 maximum. Ne, jasně, ale mě se líbilo, že jste měli krásnou svatbu a pak jste šli na ryby. Jo, to je to, no právě. Jsme na ryby. Normálně lidi mají svatební noc a vy jste šli na ryby. No, samozřejmě jako svatební noc, tak my už jsme měli dvě děti, že jo, v tu takže dobu. Takže jsme měli svatební noc ve čtyřech. Jsme starali ano. Se o děti, ale nám to přišlo právě takový hezký, že my si moc nepotrpíme na nějaký jako luxus nebo nějaký snobismus, nebo máme rádi věci normální, takový, jako, takový ty lidský a právě to nám přišlo hezký, že po tom obřadu, který byl krásný, takže můžeme sundat ty saka, ty košile, což taky já moc nemusím, a můžeme právě jít na ty ryby, vlastně udělat to takový hezky normální. Oni se nás ptali, jestli chceme nějaký jídlo, jestli chceme nějaký k těm rybám nějaký banketky, kanapky. Kanapky, nebo tyhle ty věci, takový... já bych chtěl právě chleba se salámem a to jsme dostali, takže to no, bylo krásný. Prostě. Romantická. No, vy jste říkali ty děti, že máte, a, tak ty jsi vůbec jako žiješ ne samý holčičky? No, já mám vlastně kolem sebe. A je to teda, nevím, to je normální jako rodinný album? Nebo jo, jo, jo. No. Tam jsem zrovna hrál představení Valdemar Matuška. Takový trošku biblický věv mi to připomíná teda. No, to je, ježíš, ona byla malinka. To je malinka Elinka. Ta šla včera poprvé do školky. To je z představení Sestra v akci, který jsme hráli v hudebním divadle v Karlíně. Já hrál hajzla, že jo, samozřejmě. A já jeptišku. Eliška hrála jeptišku, ano. Ale podařilo se dítě. Ano. To bylo jako, a já to hraju zároveň i Ježíše, tím pádem je to jako... Jasný. Ale já myslím, že to bylo dost komický, když jsem potom, už se mi smáli kolegyně s tím pupkem, třeba v 8 měsíci jsem ještě běhala jako jeptiška. Typická jeptiška. No, tak to bylo takový jako... No, ale tohle to. No, to... Je to zajímavý, že když chlap si lehne vedle dítě, to je spícího. Ano. Že jo? Je to krásný. Vypadá úplně jak ještě ženská. Tak to je Anička. To je ta druhá. Ta Anička, to už je, ano, to je ta nejmladší. No a ty máš ještě předtím jednu, že jo? Já mám Teresku, ty už je 9, to už je velká holka. No takže já mám prostě 3 princezny, tady čtvrtou princeznu samozřejmě, takže znám perfektně, úplně perfektně všechny princezny na světě a neznám jenom princezny, ale znám i jaký nosejí šaty. No. Dobře. Barva, všechno ovládá, no. A u tebe se musí zpívat, ne v rodině, to máš nějak od malička, holčičky to mají. No já pocházím z hudební rodiny, takže jsme vždycky všichni zpívali. Je to věc, která
kterou jako nemůžeš minout. Prostě to tě nemůže minout, jako když vyrůstáš v hudební rodině. Tak, no, že? Já jsem holčina z Moravy, takže ano, ano. Já jsem vyrůstala u cymbálu, tak prostě jsem taky hudební dítě. Logický směr tady máš nastavený tou tradicí rodinou, prostě tou genetikou všim. Ano, já jsem celý život slyšela, jaký intervaly Hafiz! No, no. Už úplně se mi to tam jako teď vrací. No nic. Ty jsi mluvila slušně, nebo to bylo co zprostýho? Intervaly Hafiz? Hafiz. Fuj, tady byl. No ne, ale u tebe se zpívá už od malička, to jsem ocenil. Takže to není prohraný umělou inteligencí, jo? To je normálně přirozený. To je šikovný. To je z Avatara, že jo? Taková ta těžká ano, pasáž, ano. Jo? Jako to, tohle je taky hezká pasáž, no, těžká. No. Takže ale jako chytá to, jako nás vždycky tam jako dojede, ale je to fajn. Dobrá, takhle já zpívám skoro v 50. Takže to je jo, Toma Tereska ta zpívala i v Tajemství staré bambitky, ne? Ano, pravda. Takže od malička už jí takhle vykořisťujete, musí pracovat. No, musí pracovat, jako já, je to taky rodinná tradice, protože já jsem v 5 letech měl turné po Americe s rodičema, my jsme jezdili 2 měsíce od Floridy až po Toronto, kde jsem vlastně vydělával první peníze, takže moje první turné bylo po Americe a pak už to šlo jenom dolů. No, takový hezký začátek to bylo. Aspoň můžeš říct, že jsi... to začalo, slibně. V té Americe jsi byl. Ty si pamatuješ data všech narození dcer? Ano. Jak jsi na tom z paměti? Jsem na tom výborně z paměti, tady to mám vytetovaný. Takže to jsme... To všechny tři? Jsem si sám, ano, všechny tři jsem si sám vytetoval, abych přesně věděl, když se, která narodila, abych mohl slavit narozeniny. Sám? Jo, sám. Hele, tohle ta první, to vzniklo normálně po staru, to znamená, že jsem fakt vzal jehlu klasickou na šití a vpravoval jsem inkoustové kapky pod kůži a tady už teda jsem srabácky měl jako půjčený strojek, kterým jsem to tam jako takhle, no, nadrh. Jo, a ty jsi vlastně, i tvoje první tetování nebylo vlastně samopráce? Je pravda, ano. Ty, odkud to máš ty informace? Jo. Nebyli jsme spolu na táboře? Sera mi to říkala tvoje. Ale... To jsi udělal na táboře? Ne, že spolu jsme byli na táboře, protože ty víš všechno o mně. No tak. To nemůže vědět tohleto ten internety. Já to taky nevím. No, ne, máš pravdu, protože tohleto tetování ve 14 letech jsem si taky udělal tou technikou právě. No, to jsem ti jako chtěl právě říct. Začal to za mnou. Takže ve 14 letech jsem si to udělal taky tou jehlou a tím ingoustem. Maminka měla radost. Měla velkou radost, no. Tam už tušila, že to nebude asi normální. A co tě to napadlo? Jak to mám vědět? Jsi viděl nějaký film o vězení a chtěl jsem to mít taky. To je dobrý, že jsi skončil u toho tetování teda. No, to je pravda, že docela jsem vybral tu lepší cestu, jsem zvolil. Ale rodiče to teda nevěděli, nakud si nepřišel se pochlubit. No, nevěděli, máma to si toho všimla, že jsem měl taky ruku na srdce, říkala, co to mám za klíště, že jo, a... Přitom to je štír, že jo, takže jako... Jo, to je štír. Je štír, který mám úplně stejnýho tady na hlavě. A to je zase taky dobrá historka. To jsem se jednou probudil v Tajsku a měl jsem štíra na hlavě. No, v Tajsku tam jich je. No, taky to mohlo skončit hůř. To musel být hezký večírek. Asi nevíš. No, tak ježišmarja. Zajímavý. Jestli člověk nepamatuje, no a kdyby dcery přišly, tatínku, já jsem si zkoušela tu, jak jsem našla doma tu tetovací. Člověče, ještě mám jako pár let na to čas o tom přemýšlet, takže zatím ještě nevím, jako co bych. Ale má ta dnešní doba je hrozně posunutá. Já se jen snažím teď vysvětlovat právě na sobě, ukazovat ty chyby, které by neměly potom v životě dělat. No, tak uvidíme. To je co? Ale, no. Víš co, takhle, pokud to bude nějaká kérka, jako, že rozumná relativně, jako třeba tady to. Pokud to promiň, nebude, co je? Kdyby to nezasahovalo aspoň do toho obličeje, bylo by to fajn. Co je rozumná kérka? No, rozumná kérka je jako taková, která se dá schovat pod nějaký kus nějakého hadru, nebo já nevím, co se nosí dneska, ale prostě, která fakt jako není vidět na obličeji, že jo? Prosím tě, hlavně vysvětli, že když si udělají tu kérku tady, no. Tak až budou starý, tak to sundej jako náramek. Jede. Tak to ne. Já myslím, že máš strach spíš z motivu třeba. Z motivu, jako taky, hele, taky... Když se dneska se necháváš tetovat ty oblíbené zpěváky a tak? To je samozřejmě taky velký nebezpečí, ano, že tam si vytetuje, no, prostě jméno nějakého zpěváka, který ho za 3 roky nebude mít. Tatínka může si tam vytetovat, ale prostě, jako, no... Prostě se kvám toho finálku není dobré. Co naděláme? Oni si to stejně ty děti udělají po svým, že? Jo, a tak rodiče se u tebe taky s tím smířili, ne? Jo, se štírem. Jo, smířili. No, a taky jako
jsou spokojený teďko, docela. Teďko. Teďko. Teď už se s tím smíříme. A ty už máš na tetování dost, nebo budeš pokračovat? Ne, já už skončím, já jsem skončil, mě už to jako teďko nic neříká. Já jsem to dělal v tu dobu, kdy to nebylo tak trendy, kdy ta kérka byla fakt něco výjimečného, dalo by se říct. Jo. Dneska jsou exoti ty, co nemají kérku. Právě. Je to přesně, je to vlastně to je větší frajeřina, tu kérku dneska nemí. Na škole toho štíra máš na dobrém místě, tady ti vždycky porostou vlasy. To je pravda. No jak tomu? To je pravda, že... Rozumím, tady dobrý. Přehazovačková taková. Promiň. Tak, no. Takže... Dobrý. A zdraví. Tomu kolegyně. Jo. No ne, tak fakt, že... A tak to jsi asi měl, že jsi dělal bojový sporty, ne? Takový jsi byl... Taky, jako hrál jsem v rockový kapele, dělal jsem bojový sporty. Na motorce si jezdil. Na motorce, no přesně, to se k tomu všechno tak nějak hodilo, tak jako no, jsem tomu... Chtěl být drsnej. Podlek jsem tomu, chtěl jsem být drsnej. Já drsnej. Já tady mám svýho motocrossovýho, nebo motoobdobí... Pár fotek, jako drstej byl. Ano. Tyjo, to bylo... Tak krásný. Vašek po botoxu, vidíš? No, to jo. Tohle bylo... Bolí to, no. Za 20 let, jestli si necháš píchat botox. Jo, to je pravda. To je chtěla. To bylo, tohle to bylo ostrý, teda musím říct, to bylo ostrý. To je jak Ben Affleck po botoxu, no. No? Už jo, a jo. Vidíš? Seri říkali, že vypadáme jak Avatar. Ne, tohle je Ben Affleck po soužití s Jennifer Lopez. Jo. Jedna vosá hra, jak jsi zkrásnil, víš? No. Mě teďko před třema týdnama štípla zase do hlavy. Právě. Ostrý pohled. Jsem se bál toho, aby to nebylo stejný. A člověče, zavolal jsem teda záchranku právě. Když jsem slyšel ty tvoje historiky s tou záchrankou, taky jsem se zavolal záchranku teďka, taky. Taky si taky poslouchal přijeli, podcast. Taky byli zlatí a taky. A dostal jsem, zase jsem dostal kauciovku, jsem dostal do žíly. A to je taky příjemný. To je dobrý. To je taky dobrý. Ono to vám také projede také tím tělem takovou až na... A zmizí to takhle. A jak nepiju a nekouřím a nic, tak je to docela dobrý. Tak si voláš aspoň tu záchranku. Tak si vždycky zavolám, vždycky každou neděli. Každou sobotu ve prsi. Zavolám, Ježíš, mě by svrbí tě líčka. Máte kalci, ty vezli jste kalciovku. Zase mě štípla ta vosa, pane doktore. Byli strašně zlatý, byli úžasní, byli tam za 10 minut. Fakt postarali se o mě, já jsem se jim omluvil, že možná ta reakce nebude, ale možná, že bude taková, ale ukázal jsem přesně tuhle tu fotku. Oni říkají, to vůbec neřešte, o toho jsme dáme vám jí, postarali se o mě a nebylo, takže jim za to strašně moc děkuju ještě. Chápu. Na to Vlčka nevím, co bylo, protože by nevznikaly krásný věc. Spolu tvoříte texty, hudbu. Pro Evu Boršovou jste napsali řadu hitů. Hádáte se při tvorbě? Vůbec. Jako vůbec. Ani jinak. Se nehádáme jako jsme vůbec. Jsme hodně nudný vlastně. No. Tak jsme nevěděli, na co se budete opravdu, my jsme našli takový jako recept na ten vztah i na tu spolupráci teda, že prostě umíme v pravou chvíli, když už třeba cítíme, že by to mohlo něco vyvolat, tak jeden z nás prostě uhne a nechá toho druhýho třeba 3 až 5 minut jako v klidu. Tam to opadne všechna ta energie, taková ta negativní a nehádáme se. Je to fajn. To lepší, než se hádat. Pozvi si je za 10 let. Teď se to chtěla říct. Úplně přesně, úplně. No já si Václava pozvu, otázka je, s kým přijde, že jo? Jako a nikdy žádný hádky. To, co na to psychologové? Není to nezdraví? Ne. Ale já... Tak oni jsou takový teorie různý, jako že, jo, že co se třeba týče i vsteku, jo, že někdo říká, že máš to upouštět tu páru, někdo se naopak říká, že se to vůbec nemá upouštět ten vztek, že ten mozek se na to zvykne a pak v každé situaci to vyvolá zase, jo, ten pocit toho hněvu, takže asi komu co sedí a nám sedí prostě a funguje to, že se nehádáme. Vůbec? Ne. Vůbec. Nic na sobě navzájem nevadí, jo? Ne. Ne. Promiň. Já nevím, tak... Dupe, chrápe, nebo... Ne. Tančí. Tančí moc dobře 90. Tančí moc pěkně, to je pravda. Tančí 90. Moc rád říká, že si vlastně vybírám vždycky tanečníky a že on je přece perfektní tanečník. Ano, říká mi malý hrapec, že? Se do něj zamilovala, ano. A on umí výborně tancovat 90. No, výborně. Já 90 jsou co přesně? No, styl. 90 je takový jako styl tance, no. Chce bys to vidět? Chtěl bych to vidět. Já nevím, teda jestli... Já taky nevím. Takový ten running man, že? Ace of Base. Tak teda přátelé, já vám to teda ukážu. Já jsem na tuto chvíli teda opravdu čekal, protože... Já to rád tančím. Já zde mám mého kamaráda Ondru, s kterým jsem právě tyto tance tancoval na diskotékách v Šestajovicích a je to...
je to takzvaný running man. Musíš mi ho prostě hodit beat. To já neumím. Tak já to udělám sám. A pak je buční varianta tohle. Různý vlnky, takže to jsou 90. léta, přátelé. Děkuji. No, vidíš, tak kluk je po třetí ženatej. No, ne, tak... Ženský snesou všechno. No ne, no tak jestli ti takhle zatančil, to chápu, ne, že ti okouzlil. To bylo hned. Taky jsi mohl zahrát třeba. Jako muzikant, protože já tady mám jako třeba skvěl... Ježiši Maria, tak to je výborný teda. Ještě to druhou. Tak, na nule. To je menuje. Ano. Blbá flétna prostě, no. Tak to je jedno, tak to je jedno. Můžeš to zkusit na lepší? Ježiš Maria. Ty bláha, to je fakt o té hodně mini flétna, ale teda. Ty píku. Ty, on se zlepšil. No, to je malinká ta. Děkuji. Jsi vám odhlali do Lisku. Já jsem hledal, jakoby, na co si tu Lisku jako uhnal, pak jsem zjistil, že ty se vyplatíš domů, protože ty jsi skvělý kutil. Ty bláho, to jo teda. Počkejte, druhá fotka je, jak to dopadlo, jo? To je jako... Takhle to vypadá, že umí. Já už ani nevím... Ale bacha, byla tam lopata. Ale já už ani nevím, co to je za zranění tohle, protože toho je pořád tolik, jako ze všech stran. Něco, no. Já nevím, co tady, o co jsem se praštil, ani nevím už to. Ale kutíš. Tohle vypadá na špatně otočený hrábě. Hrábě, přesně. Jo, to mohlo by ono, to mohlo by ono. Ale on nejenom kutí, on je ještě pěstitel. No, no. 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 A máme i to doložené. Jo. Takhle. Vydává, jaká tam bude fotka. Jo? Ano. Okurky nebyly tebe. To už je starší fotka, já už jsem právě přešel z toho pěstitelství do toho řemeslnictví a to mě teď jako naplňuje. Ale je úplně jedno, jakou máš úrodu, umíš se u toho vyfotit. Jo. Jako, ta učím, máš jí teda nějakou malou tu okurku. To stačí. Nemá jenom okurky. No. Tak co? Jo. Ano. Znáte jinýho pěstitele? Jo. Ty si toho modela možná měl dělat. Je to rebel. Ale to není, to prostě bylo léto normálně, že jak já jdu pro rajčata, tak mě vyfotila Eliška. Já takhle chodím pro rajčata, ne? Tak jako co? Kdybys chtěl, tak mám černý rajčata. Já znám. Tak to vás bude rajcovat hodně. Ano, a tam, to já to znám, to jsou dobrý, to já znám, no. To dobrý. Trudeku má to? Já vůbec nechápu, jak se tady při všim tom zápřahu už tě můžeš věnovat muzice, protože ty budeš vydávat desku. To je pravda. Ano, nedlouho. Jsem momentálně ve fázi míchání, já si to míchám sám tu desku, protože jsem takový, že samou všechno. Takže momentálně řeším transienty, kompresory, limitery, různý jako sendy posílám a tak, ekvalizaci, třeba vynikající ekvalizace na verble kolem 200 až 300 Hz. Výborně, že můžu vždycky pustit ty dvě verze a říká, je to lepší a já. No. Jasně. Já vůbec nevím rozdíl, takže jsem teďko, no. Takový jako, že je nešťastný vždycky ne, nějakého virblu jako a já ho neslyším. Prostě, já to potřebuji mít dokonalý a ono, já už mě utíká čas, protože já už to vydávám 22.11. už to musí být v Lucera Music Baru, prostě to musíme křtít a já to musím jako... Jo, ty křtíš? No, no jasně. Tak jasně, to musím, no. Zastaralý koncept, tady no, se jasně, jako poučil. Jasně, že nekřtíš dávno. Vůbec, k čemu ne? Tak já taky nekřtím. O, ty jsi Ježíš, tak ty musíš křtít, že A chápeš, že přijdu novináři se akorát najíst? No, já tam nic nedám žádný jídlo, že jo, takže... Takže nepřijde. Co? To jsi teda hodně skromný, Ježíš. Jako po vodě a po chlebu, jo? Na turné pojedeš? Na turné nepojedu. Konečně, aspoň nic. Ne. Jo, takhle to máš týdní? No, skvělý, tak to má radost. Takže, už se říká nová budoucnost. Ale my tak jezdíme jako průběžně pořád vlastně, ale nebude to žádný turné speciálně k tomu CDčku Hollywood, bude prostě jezdíme stabilně každý víkend, dvakrát, třikrát, takže to zůstane. Si odpočíneš, ne? Jo. My tak to tak je. S ním, přesně, takže... oni občas jezdí jako se mnou, takže si uděláme z toho takový vejlet, přespíme třeba někde, je to super. Nehádáme se. Ano. Zase. Chápu, že to je nepochopitelný, ale opravdu. No.
Jste se nás kamarádali, jsme po 14 dnech, viď, přijeli z dovolený. No. Kolikrát jsme se pohádali. A proč, jako? Jsme vlastně jako, nechápali, proč bychom se měli hádat. No. A byli jste někdy na vodě spolu? Že na vodě se prej lidi vždycky pohádají? To vlastně věřím. Na raftu. No, to věřím. A nebyl... děláš? Teď zaber. Ne, teď máš zabírat. No. Ale to je pravda, jsme se pohádali i s klukama. Jeď to na vodu, ať jste normální trošku. Oni neperou na vodu, perou na turné. Nebo na ryby. Na ryby taky, no. Ano, to taky máme rádi. Tam se taky nehádáte. Ale ten rok jsme... Zaber, teď už ti bere. Ne, taky ne. Minulý rok jsme byli a nepohádali jsme se. Sorry. Vlastně jak ty můžeš chodit na ryby, ty se bojíš, ne? No. A to máme společný trošku, že? Ty taky nemáš rád ty hluboký vody a potápění. No, ale taky nechodím na ryby. No já taky jsem, ale nejsem v té vodě u těch ryb, že já jsem na břehu, takže... A když tě ta ryba v sumě začne tahat do vody? No tak to řeknu právě ženě, aby tam vlezla hlavě háko. Ne. Hele, já mám, jako, to je vlastně moje jako jediná fobie, je, že se bojím sumců. Jako hodně se bojím sumců. Já to říkám, sumců. Ale jako ne, ale tak ten pán žádně ho nechytil, ten neví, já vás nechci jako tyko strašit, abyste už nikdy nevezli do žádný rybníka, přátelé, ale ono to je trošku opodstatněný. Ono jako, jak se znám, žil s Kubou Wagnerem, tak ten mi to říkal a dokonce teďko jsem měl koncert v Hlučíně před týdnem a tam před 10 dnama napad sumec ženu. Četla jsi to? Četla. Tu. No právě. Já na tím přemýšlím, kudy tak ženská šla, že jí napadne. No ne. Prej byla 300 metrů od břehu a skočil vodní. Božužlalý palec, sumec. Tohle tak... Víš, jaký to je pocit, když ti dvoumetrový sumec božužile palec? Vůbec není příjemný. Tobě někdy žužlal palec? No mě ne, jo, protože tam dolezu právě, ale... Co pak palec? No právě. Právě. On se bojí k nám do rybníčku a to si ho sám vykopal. Ne, prostě. Hele, je to fobie, kterou mám jako z mládí danou, protože prostě jsem jednou plaval takhle na nějaký přehradě a můj bratranec mě chytil za nohu a stáhnul mě dolů a řekl mi, a co to bylo, říkal, to byl sumec, já vím, že to byl on, ale prostě v těch 4-5 letech prostě se to zakóduje a bojíš se od té doby. Takže do vody ne. Takže ryby ani nejíš, předpokládám? Ne, já pouštím všechny ryby po vzoru Jakuba Wagnera. Na Vánoce? Na Vánoce nemáme rybu, nemáme. Jíme vlastně jako... Jasně, takže rybář, ty se vyplatíš jako rybář? Ne, no, já vím. Pro mě to je spíš... Hele, když jdeme na ryby, tak ani nemusíme nic chytit. Tam jde o to kempování, o to bytí u té vody, o tu pohodu, že koukáš na ten západ toho slunce, na takový prostě ty krásné věci. Jsi tam s tou rodinou, uděláš si něco na vařiči. To je to pěkný, co nás na tom baví. Jo, to je krásný. No, to je krásný. Já chápu, že se nehádáte. No a tak teď turné musíme zmínit. Tak jedeš ještě s orchestrem Karla Vlacha, který funguje asi 800 let? Jo, na turné nejedeme. Máme jeden koncert, 85 let. Jenom jeden? Bude to 85 let a máme koncert 13.12. Třeba Tereza jede na turné. No. Ne, to není turné. 4 koncerty už jsou turné vedle jednoho jejich. Fakt? No tak jo. 2 koncerty už jsou plné turné. Že jo? A vy máte jenom jeden. Rozjede. To je v pohodě, nechte nám ty kulturáky volný. S orchestrem Karla Vlacha hraju a hrozně to baví. Je to počkej, my se ještě můžeme vlastně pustit ukázku, pokud jste neviděli, jo, jak to Václav Knojt. No krásný, ty zpíváš tam na turné. No, jasně, tak to je taková oblíbená písnička. A ten koncert tady bude kdy? 13.12. bude ten koncert. Už jsou lístky v prodeji, takže se můžete podívat. Bude to, myslím, hezký zážitek, protože to bude druhý gala vlastně orchestru Karla Vlacha. A to první se, myslím, že docela podařilo, že fakt lidi byli jako spokojení, nadšený. My se snažíme to dělat trošku, lehce to zmodernizovat, aby to nebylo úplně... takový ten orchestr Karla Vlacha, který všichni známe z televariety, ale bychom třeba se snažili dělat současnější písničky trochu a tentokrát to bude... Slyšeli, no, tak jako tohle zrovna. Ale ty si... Máš pravdu? Aktuální. Máš pravdu, ale když si všimneš toho aranžma, no, je trošku bylo modernější. Jako jo. Takže a máme v plánu jako spoustu hezkých věcí a tentokrát v tom, toho 13.12. to bude samozřejmě vánoční tematika, takže tam jako budou rolničky a takovéhle záležitosti. A smažený kapříci. Smažený kapříci. A sumečci. Moc se těšíme. Smažený sumečci. Eliška Václav Knojt Bártovi. Moc děkujeme. Eliška Václav Knojt Bártovi.
Tereza Černochová, Sandra Pogodová, David Gundl, Linda Finková a Jitka Asterová. Jitka Asterová, Linda Finková, Sandra Pogodová, David Gundl, Tereza Černochová, Eliška a Václav Nojbátovi.